Dneska jedu na servis z Aprilia RX 125 kvůli zadnímu světlu, který nesvítí, spíš zadní světlo SPZky, se mění celý ten díl, takže to tam nemůže zůstat. Dostanu půjčenou motorku. Co by to mohlo asi tak být? Mohla by to být jiná Aprilia, jako je třeba tahle. A má to být nějaký skútr. Je to Vespa. Natáčím to trochu později, je druhý den, než jsem natáčel včera. Kvůli tomu, že jsem na to nějak jako nezaznamenal, GoPro mi záběr, co jsem natáčel, takže to dělám znova. Jakoby nemůžu dát autentický jakoby pojem z toho, když jsem to viděl poprvé. Ten záběr nemám, ale je to hustý, protože prostě nemá spojku, nemá nic, jenom brzdíš a dáváš plyn. Teď vám budu dát celý prostřih toho včerejší cesty z Prahy až ke mně domů. Snad to bude zajímavý trošičku, protože jsem z toho byl posranej. Jak je to krátký, tak se s tím úplně jinak zatáčí do zatáček. A jelikož jsem vyjel hnedka z Prahy a potom jsem jel mimo Prahu, tak to je ještě větší prdel, protože tam jsou prostě takový ty táhlejší zatáčky, kde se jede třeba na týhle 70, 80, maximálku jsem vytáhl někde kolem 91, to vám dám teď prostřih. 60 to chce jet. Od té doby s mojí váhou prostě už jako Takže já si dávám přestávku a odpoledne to jedem už vrátit zase, no. A budu si vyzvedávat svůj Aprili RX 125, taky jo, je to malá motorka, ale pořád tam je velký převod, takže to je jako do těch 110 chce jet, jo. Tady je to se mnou tak na těch 90 a od těch 70 už to fakt jako přidává takým stylem, že nesmí foukat a musíte ideálně jet z lehkýho kopečka a potom už to jede. Tak se vidíme odpoledne. Čus! Tak to je nářez. Jako do těch 50 to pláne jak pes, teď už to netáhne vůbec, mě si nebude bavit více od 50, vole. To je trápení, vole. No tak jako zatáčky to chcípám už teďkom, vole. No já se potřebuji asi dostat semka, bych řekl. Jak to vím? Nevím to, jenom si pamatuju nějakou cestu, co jsem jednou jel podle navigace a teď vím plnou tu. Nebudou mě zdravit do píč. Nebudete mě zdravit, nebudete. Ale víte co, nemusím držet vůbec plyn, jenom si popojedu, jo, je to úplně láčes. Úplně láčes to je, kámo, jakože... Nevím, ale jakoby, je to láčes docela. Je to fakt láčes, ale bez sluchátek, bez ničeho dostane, dám nějaký obsek, a než to spalivo. To se točí moc, ne? Se cítím tady úplně fresh na tom skútru, úplně jak nikdy, jo. Já si musím fakt hrát jako na předpisy, protože já tady s tím proskeletem vlastně, abych dostal pokutu, ty, to je moc hardcore tady Praha na mě. A je fakt jako prdeli tohleto. Cestování.
holí záda tady s tím vole do zatáček, ty vole, se s tím jezdí do zatáček, ty. No na se s tím jezdí do zatáček, to vám řeknu předem, jako. A skutru jsem nikdy nejel, vole, jako musím jako naklánět prdel asi hodně, vole. No tak já jsem v tady s tím, vole. Vole, na motorce to tam musím klopit, vole, tu váhu, tady na tom pič pokládáš, padáš u toho zároveň, vole. Ty vole. Dymčíček. To nechte brzdit. Jo, ale už teď vidím prostě výhoda. Já mám spojka. Prostě pustíš brzdu, přidáš plyn, zabrzdíš. Jede další auto a my jedeme do stoupáku. Ty vole, jako nemusím sice řadit, ty vole, ruka plná práce do zatáček, ty vole, tady s tím jako... Tak převzení motorky bylo úspěšný, světlo už svítí. Byl jsem na tom kilometrem, ale jsem se na tom rozplákal, ale jako nějak dobrý. Páč je to zase vysoký jak pič.